Zdraví. Já jsem věděla, že tam něco ještě najdu. Zdraví, čau. Já tam ještě něco najdu. Vymetený veškerý kouty. Kupečky. Ahoj. Ahoj, pane vedoucí. Ahoj, Marko. Že si nedáš. Šup tam s tím. Šup tam s tím, jo. Jak jsi to říkal? to? Hoď ho tam. Hoď ho tam. Už je tam. Už je tam, ty krás. Ten to moc ostrý. Je to strašně ostrý. Ježiši. Tak Terezo. Už ti dá jaký na alkohol. Tak Nemůžu tě poprosit, máš tam nějakou vodu. kytáru, prosím tě. Tak, Učí. klidně vodu. Myslím, že taky něco To nejde. má nový struny, víš, to je tak kouzlo. Záchrannou brzdu. Tohle budu pomalu a zapenět. Musím si taky dát. To bylo minule. Já jsem to... Víte, kdo si čap? Já jsem Kuba. Já taky nebude špatně, až to tam budu spolu. Maruško, ty jsi dneska večerně vymustrovaná, jako kdyby jsi šlo do bálu. Teď jsem úplně normální, takhle v tom. Ne, tuhle ty špatně. Já takhle. Rozumíš, jo? Tak já se přiznám, že tohle nosím běžně. Já mám to taky. košile bojovence od Scoutu. Já víš, že je to taky... Wow, ty toho prošli, úplně nebojí děti. Co bude? Tereza. Jo. No, já to mám takový jak nějaký. Kdo přehodí? Chceš toho pindáka? Já s tím jsem furt nejsem kamarád. Zde? Čím se to zapíná? Normálně tě prostředím tady vedle kterého. Ale bej tu od 2 lidi víc takhle prdeli. No. Jo, přesně, tak ještě jeden maximálně. Ještě ten kološek nebo? No, mě to kološka líto, hele. Ty jo, teď to tam bude. Ale jako ocet teda. Ale to je moje pivo. Kde? To van. Hlavně to neházejte na mě, řekněte, že jsem blbá, ale neříkejte nic. A někdo to moc Les, zastav to. Jdeme se s tebe do Bruselu všichni. Já prostě vím, Počkej, že jsem v tom já. Já jsem jí to nějak mohla poslat, viď?
Ale. Tohle to bude všechno na netu, víš, tak máš to. Ahoj. Ale ty máš tak úžasný výraz. Ten den, co vítr měsíci stasá. Můj tík se vracel, jako by se bál. Že asfaltový vozek odliv má. A stáť svýho koně nepozná. Řekni, kolik je na světě, kolik je takovej den. Řekni, kdo by se vracel, všude tisíce cen. Tenkrát, když si mi Terezo řekla, že ráda mě má. Tenkrát dal jsem se Terezo, kolik mi politů dá. Takovej... Jako kdyby najednou Jo. to chybělo. Jo. Ale začínáme se toho, já
Jandu, máme to tady všichni. A ty si to světlo na to přinesla o Jandu. A my to nehrajeme a čekáme na tebe vždycky. Až, jak to neznám. Byla vojna, byla, bude tady znovu. Nebude vlády, a vyšli pro vodu. Je to tak nějak? A je to žalman. Já nevím, jestli to tady vůbec mám. Oj, no, no. O Janda. Jo, mám. Děkuji taky sekl. Vidíte, snažím dostat ty parohy na hlavu. Tak začni Světlanko, když tak. Máte to najít. Co budeme? Cože? Všimněte si, že většinou pijeme nealkoholické nápoje. Začínají chlapy, ne? Matony. Jo. Začínají chlapy. No dobře, tak to neumíme, tak... Máš co pít? Dáš si matony. Ani matony, to je slivovice do půl litru. Nebude hádenstvu, aby šli pro vodu. Oni vás si pojďte, já s vámi půjdu na zelený hoře, košilky rád budu, kde ty svoje nemá, to není to vzala, aby si odkryl košilky hákala, až na ráno vstanu, rosničku naberu, na zelený hoře, košilky vyberu, kde bys naše milá, tolik vody vzala, aby si odkryla, košilky hákala, byla vojna byla, bude za rok znovu, nebude daná denství, aby šli pro vodu. Se do toho dá hezky jako hrát. Tak to zkuste taky, ještě jednou, se dá- to je hrozně pěkná. Máte jiné? Já ji najdu. To je takový veselý. A do toho se dá spousta nástrojů, jako, víš, můžeš, jo. Laskavá, jak já říkám. Mně se hrozně líbí tady melodie. Já ti tam dobře až ten druhý hlas. To jsem to chytala teď. Ačkoliv jsi tak talentovaná, že já si toho nevůbec. To nechoj, protože každý jsme jaký Jako na jsme. všechno, víš, jako na hudbu, na... Já si to jídla, no. Ale na tělocvik, nic moc.